Hola amigos, zdraví vás Mikito a vítám vás u dalšího, již 51. let's play ze hry Eurotruck Simulator 2. Určitě si pamatujete, že v minulém díle jsme jeli po těch krásných cestách. Já vám to ukážu hnedka na mapě, po té krásné cestě, v těch tunelech a tak dále. Bylo to, tuším, že ano, přesně tady to bylo, přesně tudy jsme jeli a tak dále. A psalo mi několik lidí před videem, že chtějí pozdravit do videa, takže já je přímo tady přečtu. Takže Nanoplace, Patrik, Dava.cz a Jack Sparrow, zdravím vás do videa, ahoj. A ještě Jakaup.cz, takže vás zdravím do videa a zdravím vás, ahoj. Tak a nemyslím si, že to musíme nějak zdržovat, já jsem si chtěl jenom podívat, jaký jsou nový vylepšení pro Volvo na tomhle tom levelu. Koukám, že tady jsou nějaký nový přední nosníky, takže to bychom se mohli taky podívat a nějaký přední rávky, to se rovnou podíváme, podíváme se do servisu, jaký tady máme teda nové věci. Já se teda podívám, jestli nic nejede, ale vypadá to, že nic nejede, takže to vypadá v pohodě, takže dobré. Tak super, nic nás naštěstí nestrazilo a všechno vypadá zatím v pohodě, všechno zatím vypadá v pořádku. Já se tedy podívám do servisu, jak to vypadá a možná bychom se rovnou i mohli vyspat, protože si nemyslím, že by to nebylo vůbec k zahození vzhledem k tomu, že za chvilku stejně jak se budeme muset vyspat za kolik hodin, za 5,5 hodiny se budeme muset vyspat, takže rovnou se vyspíme teďkon, ať to nějak nezdržujeme, já tady rychle projedu, dokud mě nesejme tenhle ten táč, takže pohodě dobrý, naštěstí dobré. A rovnou si i opravíme náš táč, protože je docela poškozený, takže se dáme opravná zaplatit, opravit. Pěkný knife, Jack Sparrow, to určitě mluvíš o CSK, takže ti děkuju, ten vypadnul vlastně, ty krásu, ten vypadnul a no, ten vypadnul z Falchion Casey. A stojí asi, já nevím kolik, 55 Eček myslím, že stojí. Tak, tady máme tenhle ten přední nosík novej, ten bychom si mohli vzít. Ukaž tenhle, jak vypadá. Já si vezmu tenhle a koukám, že má jakoby jinak světla a takhle má jinak úplně stejný. A příslušenství není kompatibilní s přední nosí. Je takhle, nechci odstranit. No, takže já si vezmu určitě tenhle ten nosník. Nosník, prostě tohleto. A vezmu si tady i ty jiný rávky. A to je asi tak nějak všechno, co si asi koupíme. Podívám se, jestli tady ještě není něco, co my nemáme. Tady ještě, no to se mi to tak nelíbí, to není vůbec hezký. Tady nic novýho nemáme. Tohle už ani nemůžeme mít lepší, tohleto taky ne. Pneumatiky máme už také nejlepší. Takže všechno máme už nejlepší. Ježiš, já jsem hloupej, potvrdit. Málem jsem to zrušil. A my se podíváme na to, jak my na tom jsme, že bychom mohli splatit třeba nějakou půjčku, ale to když tak později, já jsem se chtěl podívat na zprávu garáží. My tady máme všechny garáže, ale tady nám chybí jeden taháč, což tady máme many všechny, takže si koupíme nějakýho mana a koupíme jednoho, teda pronajmeme jednoho nového zaměstnance, takže dáme koupit online. A dáme tenhle ten, myslím, že to je, nebo tenhle ten, počkej, my musíme nějakýho ale levnějšího, protože, no tak si ještě chvilku počkáme, třeba až se teďkon vyspíme, tak třeba je možné to, že budeme moct už si to koupit, protože nám mezi tím zaměstnanci vydělají nějaké ty prašůky. Tak se tady vyspíme, Citron Sport GTCZ, ty se natáčí, zdravím do videa, taky tě zdravím, ahoj, a Mr. Fanfin, taky tě zdravím. Společně s FB Aidamem, nevím, asi jo, zdravíme do videa, takže vás zdravím, ahoj. A my se ještě jednou vyspíme, protože bude noc a my noc nechceme, to je jasný. My noc nechceme a ono prší, takže skvělý, fakt super, to jsem vážně chtěl. Tak, vím, že s Fanfinem, myslím, že jsem hrál jednou 1v1, protože my jsme hráli s kámošem a on se k nám nějak připojil, protože jsme ten zápas, respektive ten jsme neměli soukromý, takže on se k nám nějak připojil, tuším. Každopádně já už se podívám na tu zprávu společnosti, jsem chtěl, abychom se podívali na to, jestli už můžeme koupit právě nějaký ten tahač, ten nějaký dražší. Takže dáme money, dáme koupit online a tady se podíváme na ty dražší. Můžeme tady koupit tenhle ten, jenže to by nám zbylo 400, to by nás bylo 5000 a to bychom neměli ani na pronajmutí zaměstnance.
takže to není úplně dobrý. Chuck Sparrow, já teďko natáčím, seš ve videu, takže doufám, že mi to odpustíš. Tak, dáme nabídku zákazek a mohli bychom někam jet. A odsaď bychom mohli jet kam. Já bych chtěl jet zase někam nahoru. Jo, počkej, tady jsou už nějaký, ale fakt jenom krátký, tak to je opravdu hodně krátký, ale... Dobře, tak se podíváme na nějaký tyhle ty zakázky, protože... Hele, co tadle? No, co tadle? Vezeme nápoje do Edinburghu. Kecám, co to melu? Já jsem koukal nad to. Vezeme použité plasty do Apsala prostě, no. Nebo tady máme ještě nějaký jiný zakázky a ty jsou opravdu kratší, takže možná bychom se mohli vzít opravdu tohleto. Co máme na to? Já si myslím, že stejně pojedeme ještě chvilku za tou zakázkou, takže teď si to vezmeme a pojedeme tam a vezmeme tu zakázku. 48 km, to je pohoda, jahoda, tamhle nic nejede, tady něco jede! Tak teď jsem hloupej. Jo, dobrý, tak já doufám, že tam už nic nejede, protože to nemám úplně tak, jak bych chtěl, jakože si úplně nedívám, jakože doprava nebo doleva, každopádně teď koncem hloupej, protože jsem tam to. No, já si pořád zakrapetlu ty tlačítka. Teď jsem byl hloupý, protože jsem tam přijel na červenou, i když jsem nemusel, ale tak to nevadí, no. To nevadí, to se stane. Nějaký řidič tam postoupil na vyšší úroveň, za což ti děkuju, takže nám budeš vydělávat víc peněz. A Viktor A nám vydělal 43 900 korun. A Chris nemohl najít zakázku, to je skvělý, to si asi kup brýle, kámo, prosím tě, abys mohl najít příště tu zakázku. Kongi, jestli natačí, zdravím, dobrá, hlavně nebourej, jo, díky kámo, díky moc, já jsem před chvilkou tak nějak malinko naboural, teda malinko ne, ale málem spíš, takhle jsem to chtěl říct. Lenar M, 39 tisíc, 37 tisíc skoro od Christiana, ty krásy nám vydělávají hrozně moc. Psal nám, ať ho pozdravujeme do videa, takže tě zdravím a hlavně, ať nebouráme. Já se budu snažit, kámo, já se opravdu budu snažit, ale nic ti nezaručuju, protože něco mě může vyrušit, já se můžu na to nesoustředit a nějak to potom dopadne špatně, že jo, to známe, to všichni známe. U mě aspoň teda. Chris A, 12 600 korun, ty krásy těch jsem chtěl říct donatů, já už jsem hrozně zblázněný. Ty zaměstnanci, co nám vydělávají se ty peníze těch peněz, ty krása, to je úplně mega moc. To je fakt úplně mega moc, já mám něco ve boku, ale dobrý, naštěstí. Tak, v pohodě, tady, jsem chtěl říct, tady se vyhneme, ale naštěstí, teda na neštěstí jsem to nějak jako nezvládnul. No, tak jo, no, tak máme první bouračku za sebou, takže Kongy mě opravdu už jsem naboural, bohužel, no, co se dá dělat. Tak, tady zabočíme, tamhle nic nejede, tamhle taky nic nejede, takže můžeme, pokud se nemýlím. Ano, přesně tak, super. Opravdu to koukání do těch stran, to se opravdu hodí, protože když se nekoukáte, tak vlastně máte větší samozřejmě šanci nabourat, jo. Takže my se tady počkáme na červenou. Ukašek jsme zastavili, ale v pohodě jsme ještě zastavili, takže můžeme ještě trošku popojezt. Pohodě. A teď jsem málem ale dostal už pokutu, protože vím, že ono to nějak bere, že pokud jste už jakoby nějakou část zatím, tak už vám to dá tu pokutu. A já nevím, kdy bude já nevím, kdy bude zelená. Jo, tamhle to jakž takž vidím, no, aspoň jakž takž, tamhle to vidím, tamhle v tom, nad tím zrcátkem to vidíte vlastně. No dobrý, tak už máme zelenou, jo, už máme zelenou, super. Tak jsem to vohrát dobře, respektive nevohrát, já jsem to tak jakž takž viděl, ale pořád jakože jsem to neviděl úplně zřetelně. Tak, pasátku, jeď. Já vím, že jedeš, ale já taky jedu. A já potřebuji jet dřív, protože mám zakázku. A to ty určitě nemáš, když máš osobní auto. Tak, tady si počkáme, než oni přejedou. Tak, teď se budeme moc rozjíždět. Tak jeď, kámo. Super, tak dobrý. A tady už máme tu zakázku, tady už máme Drecker Trends. Wow, cože? Drecker Trends, ok, dobře. Tak jo, vezmeme si tu zakázku, Apsala, do Apsala. A to je tady, to je dobrý. A cože to vezeme, nějaký nápoje? Ne, nápoje jsme měli vést, protože já jsem se splet, ale my vezeme, ty krása, už si nepamatuju, co to je, no, to se podíváme. Co to teda vezeme, použité plasty. Což znamená plasty asi z nějakých petlahví a tak dále. Tak, tady se nemusím koukat, protože jsem viděl, že tam nic nejede. Ale tady, pokud se nemýlím, tak já mám přednost.
Že jo, já nevím, asi jo, ale každopádně oni nás pustili, takže oni prostě stáli, takže já, když oni stojí, tak já prostě jedu. Možná jste si všimli malinko takové změny, co se týče facecam. Je to kvůli tomu, že já nemám teďkon po ruce, nemám teďkon příležitost nahrávat fotoaparátem, sakra, jsem chtěl říct, jsem málem řekl fotoaparátem. Nemám teďkon příležitost nahrávat fotoaparátem, neboli foťákem Canonem G15, jo G15 to je, jo G15, tak teďkon ho nemám po ruce, teďka nemám příležitost s ním natáčet, takže jsem si řekl, že budu natáčet mobilem, normálně S5-kou a že to aspoň bude v 60 FPS-kách a možná bude i lepší kvalita, to vůbec nevím, ale každopádně budu muset častěji nějak kontrolovat to, jestli se natáčí, protože já si většinou na nahrávání si většinou vypínám úplně zvuky, takže to je kvůli tomu, aby náhodou mě třeba něco nevyrušilo, jenže tím pádem vlastně neuslyším to, když třeba se stopne nahrávání, což je trošičku sice nešikovný, že to neuslyším, ale zase na jednu stranu si říkám, jakoby když to je z toho důvodu, že aby mě nic nerušilo nebo tak něco, tak je to samozřejmě přednější, aby mě nic nerušilo, než aby třeba jste, já nevím, 2 minuty byli bez facecam, to si myslím, že je lepší. Tak, takže teďko natáčím vlastně S5-kou a natáčím 60 FPS ve Full HDčku, takže byste to měli mít úplně v pohodě s kvalitou, úplně nemusíte se bát kvality, nemusíte se bát ničeho takového, že by to bylo nějaký horší nebo tak něco. To vy samozřejmě už vidíte a vidíte, že to je prostě těch 60 FPS. Ten foťák bohužel natáčí ve 30 FPS, i když je to HD kvalita. Já jsem byl přesvědčený dříve o tom, že ten foťák natáčí ve 60 FPS, když je to HD kvalita, ale bohužel tomu tak není. Už i jenom proto BlueKnifeCZ, zdravím do videa, taky tě zdravím, ahoj. No kde jsem to zase byl? Jo, byl jsem přesvědčený o tom, že prostě natáčí v 60 FPS, když je to HD kvalita, ale bohužel to tak není, bohužel natáčí pořád těch 30 nebo okolo těch 30. A já jsem, nevím proč jsem byl o tom přesvědčený, možná jsem to někde četl a byly to asi nějaký, jakoby dá se říct, nepravý informace nebo tak něco. Je to dost možný, bohužel, ale nevím čím je to, jako, já jsem doufal, že aspoň takhle to natáčí v tom HDčku 60 FPS, ale nedávno, když jsem nějak kontroloval ty soubory z toho foťáku, tak jsem tam na normální vlastnosti a podrobnosti a tam bylo prostě 1280 na 720 rozlišení, jenže tam bylo 30 nebo 29 snímků za sekundu, což mě úplně překvapilo, úplně jsem si říkal, what? Jak to, že tam je 29, no a potom se kouknu do nastavení toho foťáku a do specifikací na internetu a tam prostě bylo, že natáčí ve 30 FPS při HD kvalitě, což mě trošku zklamalo a už jenom kvůli tomu třeba uvažuju o koupi třeba nějakýho foťáku nebo zrcadlovku nebo nějaký kamery, to ještě nevím, co bych si kupoval, jestli kameru nebo zrcadlovku nebo to, ale asi nejspíše bych si kupoval kameru, protože já na to focení, jako ten Canon je pořád úplně skvělý na to focení, i ten mobil je na to focení úplně úžasný, takže si říkám, že vlastně na to focení mám vlastně jakoby dvě zařízení, které fotí úplně libově pořád, takže ta zrcadlovka si myslím, že není na místě, takže bych si popřípadně kupoval nějakou kameru, třeba nějakou tuto, co má teďko novýho Lulu, nebo tu, co má teďko Cineček, tu asi ne, ale třeba nějakou okolo té ceny nějak tak. Ale rozhodně asi klíčový pro mě je, aby mohla natáčet při tom, když nahrává. Aby se mohla nabíjet při tom, když nahrává, protože to je pro mě hodně klíčový, aby jsem nemusel nějak pozastavovat ten záznam, protože teďkon vlastně na foťáku, oni to mají foťáky nějak tak, že když vlastně natáčíte přes 25 minut, tak ono, nebo když natáčíte nějakých 25 minut nebo 20 minut, tak se to ten záznam stopne kvůli tomu, že natáčíte už dlouho a že se to vlastně, že se ten foťák může přehrát. Kvůli tomu se to natáčení těch fotoaparátů zastavuje nebo pozastavuje po těch 25-20 minutách. To je tenhle ten důvod a mě to upřímně jako docela dost štve. Protože při tom natáčení toho videa, když natáčím, tak si toho třeba někdy nevšimnu. A třeba tam někdy musím udělat takový nešikovný střih, kdy vy si třeba nevšimnete toho, že to je kvůli tomu, že se mi zastavil foťák, ale prostě ten nešikovný střih tam musí být kvůli tomu, že se mi zastavil a já chci, abyste tam měli tu facecam. U tohohle u mobilu by se to taky nemělo nějak pozastavovat, pokud mi nedojde místo, jestli se teda nemýlim,
ale jestli se mýlím, tak to je špatný. Ale každopádně budu to kontrolovat, budu to muset si se častěji kontrolovat, ale to si myslím, že vůbec nevadí. Tak, my jsme teďkon nějak ve čtvrtině cesty zhruba, počkej, kolik máme? No, kdy to máme dorazy? V pondělí 23.05 a teďkon je pondělí 9.49, super. A jako nejpozději 23.05. A máme čas do další zastávky na odpočinek 9 hodin, jenže já jsem se chtěl sakra podívat, kolik to celkově zabíralo. Jo, nějakých 600 km to bylo a my máme nějakých, před sebou ještě nějakých 430 km. Což si myslím, že je docela fajn, že jako to zvládáme zatím celkem v pohodě a že zatím dobrý. Tak, tady si uděláme takovou myšku, tady odbočíme v pohodě, nic jsme naštěstí neudělali. Tak, tady bude benzínka, na kterou si určitě zastavíme, protože se bojím, aby mi vystačilo palivo, i když by mělo mi vystačit ještě na 600 km, ale pro jistotu si ho ještě koupím, protože náhoda je blbec a může se ta spotřeba nějakým způsobem zvýšit a tím pádem prostě vám nemusí to palivo stačit, že jo. Takže radši budu mít v nádrži víc než méně paliva, abych řekl pravdu, protože je lepší mít v nádrži víc paliva než méně paliva, protože když máte méně paliva, tak je větší šance, že třeba vám dojde, ale když máte víc, tak je menší šance samozřejmě, že jo. Takže my si tady tak nějak jakoby zaparkujeme, dá se říct, aspoň na chvilku na nás nebude pršet. A natankujeme si, cena nafty 40 korun, ty kráso. 40 korun, to je dost, to je hodně, to je fakt hodně. A zaplatíme kolik? 15, 20, 20 tisíc, okolo 20 tisíc? 22 tisíc 150 korun, no. To je poměrně docela pálka, no, tak co se dá dělat, že jo. Aspoň nám to potom nějak vynahradí zaměstnanci tím, že vlastně nám vydělají nějaký ty penízky. Mně se opravdu hodně líbí ta krajina toho Švédska, pokud se teda nemýlím a doufám, že se nemýlím, že jsme teďkom ve Švédsku, když se podíváme, tak pro jistotu se radši podívám, ale ano, je to Švédsko. A mně se opravdu hrozně líbí ta krajina, protože jako celkově, samozřejmě myslím i to Norsko, protože minule, když jsme jeli v tom minulém díle, tak tam to bylo taky ty tunely a ta krajina, ty skály, ty, já nevím co, prostě ta krajina celkově, tak se mi to hrozně líbilo. A teď, když tady jedu po tom Švédsku, tak to je taky úplně nádhera. Fakt jako vím, že to říkám pořád, vím, že to říkám teď skoro v každém díle, ale ono je to tak, prostě ta krajina je tak nádherná, že tomu nestačíte se divit, jako nestačíte to snad ani vychvalovat, protože je to fakt úplně skvělý. Tady bude odpočinek, ale my naštěstí se stihneme odpočinout až potom, co dojedeme, až za nějaké 4 a 3 čtvrtě hodiny. Ale on koukám, že pojede asi na ten odpočinek, nebo nám dalo přednost. On nám dalo přednost, tak to je hodný hoch. Každopádně, jak říkám, prostě ta krajina se mi opravdu hrozně moc líbí. Je to úplně něco jiného, než ta základní jakoby Evropa, co jste měli v tom základním Eurotaxomátoru. I také je to úplně něco jiného, než jste měli ten Hurá na východ, vlastně ten datadisk, tak to je taky úplně něco jiného. A je to fakt úplně odlišný, je to prostě krásnější, je to fakt krása. Já k tomu nemám slov, prostě je to nádhera a já na to koukám jenom s otevřenou pusou, ale koukám, že už nám přestalo naštěstí pršet, takže si vypnu stěrače, vypnu si stěrače, tak, ano, přesně tak. Tak, tady ten by nás mohl pustit, ano, on nás pustí, to je hodný, jo. Vidíte to, takhle se jezdí, prostě vyjedete a oni vás pouští, takhle se jezdí. Nějak v GTAčku, kde vy jedete a oni prostě do nich musíte nabourat, aby vás pustili. A to ještě k tomu vás nepustí, ale vy je odtáhnete. Jakoby tím nárazem, že jo. Ale tak to zase není GTAčko samozřejmě, to je prostě simulátor, je to úplně co jinýho. Tamhle máme nějaký modely letadel. Ty krásy, nějaký modely letadel, wow. To je hodně dobrý takhle. Udělání takovýhle jakoby doplňky, dá se říct, nebo tak něco, to je fakt skvělý. A líbí se mi i jak jsou tady udělané ty silnice a ty dálnice, protože ty silnice a ty dálnice tady jsou zase úplně jinak udělané než v té základní Evropě, než v té, jo dobrý, než v tom datadisku na východ, to je fakt úplně něco jiného, tady máme taky továrnu, prostě tady fakt máte budovy a doplňky a já nevím co a nějaký modely a takhle, který vůbec nejsou v tom základním, nebo jakoby jsou tam, ale nejsou tam tak častý, že jo, nejsou tam tak častý. Jako v té základní Evropě, když to tak řeknu, protože teda jako právě v tom datadisku, že tady jsou častější než v té základní Evropě, to se mi úplně mega moc líbí. A ty nás pustíš nebo jak? Jo, ty nás pustíš, tak super. Fakt se mi líbí to, jak oni tady prostě propracovali
tu umělou inteligenci těch řidičů, jakoby těch aut a těch dalších tahačů, kromě toho našeho, že tady propracovali vážně to, že když prostě jedete a čekáte na to, až vás pustí, až třeba ani nepřidáváte na plynu a že jste prostě přilepený, jakoby dá se být přilepený na něm a jste v těsném závěsu za ním a jedete prostě a nehodláte odbočit, takže se mi fakt líbí, že oni tady udělali to, že prostě ta umělá inteligence vás pustí. Že vás fakt jako pustí do toho pruhu a abyste tam byli rychlejš a já nevím co ještě. Prostě fakt jako vývojáři, jde vidět, že si s tou hrou dali úplně super mega moc práce a to jako ocení málo kdo, to opravdu ocení málo kdo. A když si to představíte, prostě to naprogramovat všechno tohlesto, že když naprogramovat to, že když jste za ním a jedete nějakou rychlostí třeba větší než on a dojíždíte ho a třeba potom chcete pustit a nepřidáváte na plynu a já nevím co ještě, takže vás pustí prostě. To je fakt úplně skvělý. Třeba teďkom by nás teoreticky mohl pustit a měl. Nebo neměl, jako to je samozřejmě na něm, jako nemusí nás pouštět, ale podle toho, jak to tady reaguje, ty řidiči, tak usuzuju podle toho, že by nás asi měl pustit, nebo taky ne, že jo? Nebo taky ne. Taky jako taky možná je ta umělá inteligence propracovaná až tak moc, že to pouští prostě jenom někteří. Že to pouští jenom ty někteří počítače, ale teďkom by nás už mohl pustit, jako opravdu, ale teďkom už by mohl. S fábkou. Co, kámo, nechceš nás pustit? Co? Nechceš nás pustit? Ale mohli by taky v nějakém novém updateu by mohli třeba přidat, vím, že to není samozřejmě hra o těch samostatných automobilech, že to je hra o tracích, vlastně víte co myslím, prostě o tahačích, ale mohli by tam třeba přidat v nějakém novém updateu ty nový Fabie, ty nový prostě Škodovky celkově, ty nový Octavie, nějaký nový, ty Passaty nový, a tak dále, to by tady mohli určitě přidat, protože to si myslím, že by se sem hodilo a bylo by to taky úplně skvělý. Tady máme nějaký velký most, tady máme nějaký úplně mega velký most, tak to jsem zdravý, jak vypadá. A je fakt krásný, to vypadá jak jižní spojka v Praze. To opravdu vypadá jak jižní spojka v Praze, když se na to tak nějak podíváte, tak to tak opravdu vypadá. Tady máme projdete Skánie, jsme v nějakém městě s Sudertail, já nevím, jak se to sakra čte, prostě tohle z toho Sudertail, asi tak nějak, já nevím, fakt nevím, ale každopádně věřím, že to město bude krásný. Já bych se nejradši teďkom podíval prostě doleva a podíval se na tu stavbu toho města, ale já se prostě nemůžu podívat, a ona spouští, super, ale já se prostě podívat nemůžu, protože za první řídím a za druhý tam nedosáhne ta kamera. Takže bohužel, ale počkat, mohl bych se podívat v tom režimu focení. Jestli to tam teda vůbec bude vidět, že jo, samozřejmě. Jestli to tam teda vůbec bude vidět. Jo, ono to tam není vidět, ale líbí se mi ty silnice tady propojený a tak dále, to se mi hodně líbí. Tak, a tady my už jsme na už zbývá jenom 100 km, což si myslím, že je super, že jsme to tak nějak jakože zvládli. Fulzovka zvládli samozřejmě, myslím. Ale je super, že jsme to tak nějak jakože rychle projeli, dá se říct, a že jsme to zvládli v poměrně dost dobrým čase. Já jsem si říkal, že to bude trvat ten let's play tohle video tak zhruba 3/4 hodinky, protože, hele, Stockholm, jsme ve Stockholmu. Počkáme, jedeme do Stockholmu? Ne, do Uppsaly jedeme, já jsem si říkal, sakra, my nejedeme do Stockholmu. Tak jo, no, co jsem to sakra zase chtěl říct? No, že jsme to tak nějak jakože zvládli rychle, protože jsem si myslel, že ten díl bude trvat nějak déle, kvůli tomu, že ty kráso, to město je libový. To město je libový, tady musím vyfotit náhled. Já si zasnu světla, dal se jenom poznávačky a vyfotím si náhled. A zase budeme mít trošku nakloněný táč. Jo, zase máme trošku nakloněný táč. Tak, Lukáš, počkej. Jo, to je tohleto, to je zase tohleto, to dám nějak takhle. A tohle to trošku jenom, třeba takhle, aby to bylo zaostřený na ten plot částečně, jo, takhle, tak, super. A už máme zase nějaký postup achievementu výletník, to se mi taky hodně líbí, že to tam takhle dali ty achievementy a dávají, tak, super, takhle tyhle ty náhledy se mi opravdu hodně líbí. A líbí se mi hodně ten přední nosník novej, ten přední nosník se mi opravdu hodně líbí, ten novej, co jsme si koupili v tom díle, ten se mi opravdu hodně líbí.
protože je to zase úplně něco jiného, vypadá zase úplně nějak jinak a my tady máme odbočit. My tady máme odbočit a já jsem blbý a malým jsem z toho nevšiml. Ale naštěstí jsem si toho všem včas a naštěstí jsem stihnul odbočit včas. V příštím díle bych chtěl udělat to, že zajedeme normálně bez zakázky třeba, že nám budou vydělávat v příštím díle jenom zaměstnanci a že zajedeme do Stockholmu a jenom se prostě podívat do toho města, jenom se tak nějak podívat, jenom to tak nějak projet, podívat se po těch stavbách, podívat se po těch barácích, teda samozřejmě ne, že vystoupíme z toho traku a podívám se po těch barácích, to ne, ale že prostě podívat se po tom městě, jak vypadá, jak ho tady ty vývojáři vymysleli, jak ho tady jakoby postavili, dá se říct, protože to mě opravdu hodně zajímá. A opravdu hodně mě zajímá, jak se s tím v vozkách poprali a jak to udělali. Prostě to jako jsem opravdu na to hodně zvědavej. A to bych chtěl v příštím díle udělat. Takže pokud byste nebyli proti, tak v příštím díle bych si vzal prostě a jednoduše. Co to je za stavbu? Počkat. Já se omlouvám za vyrušení, ale co to je za stavbu? Cože? Hej, cože kámo? To si musím vyfotit. To musím prostě. To se prostě musí. Tak, tohle z toho, tak. To ty krásy, to vůbec neznám, tuhle stavbu, abych řekl pravdu, jakože vůbec neznám, že to jakoby existuje. Takže já říkám, v příštím díle bych chtěl udělat to, že si vyrazíme jen tak bez nákladu a že nám budou vydělávat zaměstnanci, podíváme se do Stockholmu, podíváme se i do nějakých samozřejmě okolních měst, nejenom do Stockholmu a jen tak si prostě pojedeme, jen tak si vyrazíme, jen tak se projedeme po Švédsku, možná pojedeme i třeba do Dánska, do Norska a takhle, protože to mě opravdu docela zajímá, jak to tady vypadá. Bez toho, aniž bychom museli mít jako náklad a takhle a potom bychom popřípadně třeba mohli objevit ještě dalších několik měst, to za prvý a za druhý bychom si rovnou v tom městě nějaký mohli vzít zakázku na ten přes další díl, když to tak řeknu. Tak bohužel, jak jsem o tom mluvil, tak se zastavuje nahrávání. Tak se bohužel zastavuje nahrávání i na mobilu. Nevím, jak je to způsobený, jestli to má nějaké omezení taky vzhledem třeba k přehřívání, ale na ten mobil jsem nešahal jakoby na to, jak je horký nebo tak něco, takže nevím, jestli to je kvůli tomu. Každopádně jsem si zapnul už zvuk, abych slyšel, jestli náhodou se to třeba znova stopne a dal jsem si režim letadlo, aby jsem nebyl prostě rušený a když třeba bude nějaká hra, tak vy to tam stejně neuslyšíte, protože stejně používám vlastně zvuk z mikráku a ne z kamery, že jo, protože tady mám prostě C1 účko a používám zvuk z toho a ne z kamery, takže vy vlastně vidíte, vy slyšíte úplně jiný zvuk, než je. Aha, tam byl nějaký auto. Aha, tak toho jsem se nevšiml. Vy slyšíte prostě úplně jiný zvuk, než je z toho mobilu. Prostě ten zvuk natáčí samozřejmě méně kvalitní zvuk, než natáčí to C1 účko. Protože prostě ten mobil není dělaný na to, aby měl nějaký studiový mikrák. Sakra, my máme zase červenou. Není dělaný na to, aby měl nějaký studiový mikrák, takže proto přesně natáčím zvuk C1 účkem a ne kamerou neboli mobilem teďkon zrovna. Takže nevím, jak dlouho jste byli bez facecam, každopádně doufám, že nějak extra dlouho ne, protože to by mě docela mrzelo, abych řekl pravdu a docela bych byl nerad, abyste byli nějak dlouho bez facecam. Už jenom kvůli tomu, že jsem říkal, že nechci, abyste byli bez facecam a že chci, aby to bylo co nejvíc kvalitní a takhle a prostě stane se tohle. No, bohužel to už já nějak neodlevněm a bohužel se to stalo, no, co se dá dělat. Tak, my se tady zajedeme do tohohle. Jo, my máme jet sem doprava, že ano. Ne, počkat, jsem doleva. Jo, já jsem řekl sem doprava a jel jsem doleva. Jo, takhle, dobře. Tak, to nevadí, to se stane každému. Tak, a my máme jet, jeď ale, tak, my máme jet tady, teda tím pádem, pokud se nemýlím, ano, přesně tady. A dozadu máme jet, že? Ježíš, to se tady zase bude tak debilně zajíždět. To je zase tady, to se zase tady bude tak debilně zajíždět. No dobře, no, tak já trošku zpomalím, abych se mohl nějak lépe najet. Tak, třeba takhle. Tak. Super. Ne, tak teď jsem to úplně podělal. Tak počkat, nemáme nějaký poškození. Máme 2% poškození na nákladu, no, tak to je skvělý. To máme asi, předpokládám, z tohohle, jak jsme tam teď trošku vrazili do těch betonových jakoby zábran, nebo do těch betonových
těch. Tak, super, docela dobře jsme zajeli, ale naštěstí. Odpojuji návěs, super. Všechno je možné, přesně tak. Dobrá práce, no, dali nám malinké nějaký penále za to poškození, ale naštěstí to nebylo úplně nějak hodně, takže v pohodě. Takže jsem za to velice rád. A teďka máme v hotovosti 5 milionů. Takže já bych to asi viděl následovně, že my se asi... my asi pojedeme do opravny nepotřebujeme, to vlastně nikam nepotřebujeme teďko. Takže my se tady tak nějak zaparkujeme takhle. Takhle? Co to byl za hlas? Takhle? A jaký to důvod? Jo, někdo mi píše jakoby, že nechce pozdravit do videa, ale nějaký to, tak to si potom přečtu. A tady si koupíme už nějaký ten táč. Koupíme si už nějaký ten tahač a kde je tady prodej na manu? Tady je prodej na manu, koupit online. A tady si koupíme tenhle ten, to byl, že jo, myslím, že jsme kupovali v minulém díle, a kdyby ne, tak co? Tak, takže tenhle ten a najmeme se rovnou i nějakýho toho zaměstnance, takže dáme zpráva řidičů a personální agentura a dáme si třeba z Bergnu, no, ono je to vlastně jedno, kde? Wow, cože, kámo, tak tu hnedka berem, že? Tu hnedka berem. tu prostě musíme, tak, super. A my se půjdeme rovnou vyspat, protože jsme docela unavený. I když já vím, že třeba Syneček to dělá tak, že prostě nehledí tolik na to, jak jste unavený a že prostě jede do, jakoby, do, ne do extrému, to nechci říkat, ale že prostě jede do pos... To jsem neměl v plánu. Že jede do poslední chvíle a že potom až v té, jakoby, poslední chvíli se vyspí. Sakra, tak jeď, ne? No. A že až v té poslední chvíli se vyspí, vím, že to takhle dělá, ale já to dělám tak, že prostě když už jsme třeba v té půlce a zbývá třeba těch právě těch 5 hodin nebo 4 hodiny do toho odpočinku, že bychom si museli ze 4 nebo 5 hodin odpočinout, tak už si odpočívám v tu dobu, protože si myslím, že je lepší si odpočinout později, dříve nežli později, protože třeba potom už nebude třeba nějaká příležitost na té cestě. A že potom popřípadně třeba budeme muset jet a nebudeme třeba stíhat nějak zakázku doručit a nebudeme mít čas na to se vyspat a potom třeba budeme usínat a nebo třeba, že tam nebude k dispozici benzínka, na který bychom nebo odpočívadlo, na kterým bychom se vyspali. Takže pro jistotu to udělám dříve nežli později a přijde mi to i takový, jakoby, dá se jít zodpovědnější nebo tak nějak. Tak. Dobře, takže já to tady uložím. A dáme Mikey to LP, s tím smutným smajlíkem, já ti hnedka odepíšu, vím, že ty to vidíš asi jakoby později, ale já ti hnedka odepíšu. A my se teda vyspíme a vyspíme se asi respektive ještě jednou, protože, jo, ještě jednou jsem chtěl říct, protože jak znáte, tak nechci jezdit v noci. Tak jo, takže už máme poměrně ráno, 1,5 miliona! Milion a půl, to si děláte srandu, já se na chvilku budu muset koupit toho novýho Mercedesa. To bude skvělý, toho si chci určitě vyzkoušet a koupit. Takže já si to ještě jednou uložím a rozloučím se tady s vámi. Takže pokud se vám ten let's play, tohoto video líbilo, určitě ho ohodnoťte lajkem. Pokud ještě u nás nemáte odběr nebo subscribe, tak dojde tlačítko odebírat, čímž potvrdíte odběr naší tvorby. Čekujte naši Facebook stránku, která je dole v popisku videa, stejně jako naše oficiální stránky. A já se budu těšit do našich videí a loučím se s vámi. Adios.